Dobrý den, kluci a holky, vítám vás na dnešním vysílání Pajami... Vítám vás na dnešní vysílání, Pajami Cashu je zpět. Čau lidi, děkuji, že jste přišli takhle na začátek, bude Diablo možná na konci na nějaký chill. Jo, mohl bych to tam dodělat, no, do toho názvu, true, určitě. To nacvičuje, no, spadl mi tam softbox, jako, já nevím, jestli si vzpomněl, ale já tady mám docela jako náročnou operaci, jestli jsi nevšiml, jo? To není jenom tak, ty vole. Ty myslíš, že jako, že se tady zasadím jenom tak, že umělá inteligence mě vykrojí? Nebo že tohle je moje reálný studio? Ne, není. Ne, není. Tak, lidi, dneska... Tyhle, tenhle dobrý soundtrack zrovna, holy shit. Tady to předřvává. Dneska... budeme mít opět Outlast Trials, tentokrát se nově připojí i RTX, ale samozřejmě předtím budeme mít zase 2 hodiny pořádný Stanlockiády. Myslím si, že určitě zbyde čas na to se kouknout. Aha! Na to. Gifted sub pro čerinku, děkuji. Vidím. Děkuji. Určitě zbyde čas na nový Jirkovo video, na který bych se docela rád kouknul. A jo. Jo, potom jestli zbyde čas, tak bude Diablo. Outlast Trials by to mělo být zajímavý, protože už se dostáváme k těm nejtěžším misím. Opravdu nejtěžším. Možná dneska by mohlo dojít tomu, že bychom to dohráli konečně. Dneska typuji Stunlock na Brno incidentu. No šídlo, tak jak já bych řekl, že to je jednoduchý celkem. Ale jako jo, no, máme něco k tomu dneska. Ale nejdřív bych se kouknul na situaci na Ukrajině. Reportáže z Ukrajiny. Tak, máme tady nové reportáže z Ukrajiny. Ukrajinci obsadili výšiny a podráží ruskou obranu. To je... symfonie pro mé uši. Let's go. Den 473. Tento den máme mnoho zpráv z jižní fronty. Předchozí den jsme informovali o nepotvrzených hlášeních, že Ukrajinci osvobodili několik osad. Tento den ukrajinští bojovníci konečně začali zveřejňovat záběry, které tyto zisky potvrzují. Dobrovolnický oddíl Array vstyčil ukrajinskou vlajku nad Neskučnem. Jedná se o vesnici, kterou se Ukrajincům podařilo zajistit tím, že navázali kontrolu nad taktickými výšinami kolem osady a poté vykouřili Rusy z vesnice rozpoutáním ničivé palby, která nedovolila Rusům pohybovat se ani uvnitř samotné vesnice. Současně bojovníci 68. myslivecké brigády vyzdvihli ukrajinskou vlajku nad Blahodatném. Tuto vesnici se Ukrajincům podařilo dobít bez jediného výstřelu. Ukrajinci pochopili, že tyto ruské pozice jsou bezvýznamné a útokem na Urožajine vytvořili vysoké riziko obklíčení a také donutili k ústupu. Rusové tímto ústupem učinili dobré rozhodnutí, protože tento den začaly ruské zdroje informovat o dalším postupu ukrajinských útočných jednotek. Tento den odpoledne Ukrajinci prolomili poslední obranou linii chránící tuto osadu a vstoupili do její severní části. No do prdele. Kdyby tedy Rusové v Blahodatném neustoupili, dostali by se do kapsy a během několika hodin by byli zničeni. Jo. Nejnovější zprávy od vojáků, kteří v současné době útočí na ruskou obranu, naznačují, že Ukrajinci provedli další výpad podél kopců, což způsobilo okamžité zhroucení dalších ruských opevnění na linii. Pokud se podíváme na topografickou mapu, vidíme 2 věci. Za prvé, Ukrajinci dokončili operaci pro dobití prvního zhluku výšin. A za druhé, Rusové v Makirivce se ocitli v naprosto stejné situaci jako osady výše. Zůstávají pod ukrajinskými výšinami a trpí ničivou palbou. Ale to je už ze včera, no, proto já vím, že jo. Proto se ruské opět rozhodlo provést taktické přeskupy. Ale když to máš takhle pěkně na mapách s obrázkama, tak je to mnohem víc zajímavý, že jo. Přeskupení na spolehlivější pozice. Náměstkyně ukrajinského ministra obrany oznámila, že Makarivka byla také úspěšně osvobozena ukrajinskými silami. Ty vole. Tím však dobré zprávy nekončí. Nejnovější zprávy naznačují, že Ukrajinci konečně vytlačili Rusy z Levadné a vstoupili na nový hřeben taktických výšin přesunem směrem k Priutné. Jak je vidět, nyní ruským silám v Novodanilivce a Rivnopilu hrozí obklíčení,
a s velkou pravděpodobností své pozice opustí. A to je pro ruskou obranu velmi bolestivá rána, protože zde... Takové mapky jsem už viděl včera, no jo, šídlo, no, tak všichni nemají ty vole jako čas na to celý den kempit na Twitteru a čumět tam. Jakoby, já jsem rád, že tam máme zhrnutí takhle, určitě lidi jsou taky rádi, já jim tady nebudu ukazovat, vole, 50 Twitter příspěvků, abych tady machroval, jak se v tom vyznám. Ale jako, jo, ano, ano, dobrý flex, seš, co chceš slyšet, jo, vyznáš se v Ukrajině šídlo, seš skvělej. Měli Rusové nejmohutnější opevnění, které se Ukrajincům nepodařilo prorazit v první sérii útoků. V zoufalé snaze zpomalit ukrajinský postup vyhodili ruské síly do povětří přehradu jižně od Staromalinivky. Vypouštěním nádrže se zvýší hladina vody v nížině. Je stíhač tanku Bradley. Kámo, šídlo, doslova to je stíhač tanku, doslova se to tomu říká takhle. Ty idiote. A zabrání Ukrajincům v rychlém přesunu jejich sil mezi východním a západním břehem řeky. Taková akce je také velmi silným signálem, že Rusové opustili Urožin, protože je to jediné sídlo na východním břehu v oblasti a po zaplavení nebudou schopni získat další posily nebo ustoupit. Mezitím už Ukrajinci testují nové linie útoku. N2 Bradley je bojové. No, Ježišmarja, oh, můj bože, oh, Ježišmarja, ty jsi tam dal popis z Wikipedie, wow, ty vole, kámo. Stíhač tanku M2 Bradley. Nebo... Třeba tady, jo. OK. Počkej, to je k jinému vozidlu. Takže se budeš řídit tím, co napsal No Name článek, ale ono se tomu říká běžně, že to je prostě obrněný vozidlo, co dokáže sejmout tank. Je tak v angličtině. M2 Bradley Entity. Jak se to řekne? Jak se tomu řekne, ty vole, tank fighter. Doslova Bradley v konfliktu v Iráku měl víc sejmutých tanků než Abramsy. Kvůli tomu se jim přezdívá stíhače tanku, ale prostě jako já chápu, že to není úplně jako popis toho vozidla, ale prostě sere mě, když lidi ze mě dělají dementa, když to řeknu takhle. Já mohu přezdívat letadlu Hulk, je to Hulk nebo stíhačka, to si fakt kokot šídlo, ty vole. Já se nebudu hádat, ty vole. Já se nebudu hádat, zbytečně zase ztrácím čas, protože někdo tady má ego zase až na strop. ...toku, aby dále rozšířili předmostí a výrazně zvýšili rozsah své operace. Tento den ruské zdroje oznámili, že Ukrajinci provedli sérii průzkumných operací v okolí Novodoněcku a Novomajorska. To je další ukazatel toho, že Ukrajinci obsadili Urožajné, protože takové útoky by Ukrajincům pomohly vyrovnat frontovou linii právě na úrovni této osady. V současné době útočné akce pokračují a pokud vše půjde podle plánu, lze očekávat zhroucení ruské taktické skupiny Novodarivka a Rivnopil Staromajorské. Děkuji za sledování a uvidíme se u další reportáže. OK. No tak z tohohle mám úplný hovno. Děkuju šídlo.
Co tam máme dál? Jo, Rusáci zase machrují s jedníma záběrama, kurva. Jo, ukořistili jsme německý leopardy. Prostě oni z toho jednoho selhaného útoku to budou milkovat ještě tady den. To jsou zase ty samý Bradley a leopardy, co se tam rozsekali o minový pole v jednom tom útoku na začátku. A oni teďka vydali ještě další záběry, kdy tvrdějí, že ty tanky jako ukořistili, jo. Sice nemají žádný jiný záběry, než že tam udejchanej cápek tyhle to natáčí bezprostředně po tom, co byly zničeny. A ještě tam furt jako jedou motory, ale jo, je to teďka Rusáků, stoprocentně. Brzy! O, čo tam, Roma? О, бери, грани. РПГ-22, да? Ага. А вот он, блядь, фрисовский нахваленный леопард. О, их две техники работают. Это Брэдли. Ну вот. Не так уж и страшна эта, блядь, техника. УПЕ удейханный там добегал, ты, воле, прес телострелбу полгодиновую. Рихле то там блейскнул, аби тому послать Шойгуове, а пак засе здрыгнул. Whatever. Slav Rusii! Ruce rozklepaný. Kde je posádka? Posádka utekla. Posádka utekla, protože najeli na minový pole. Jako to není tak, že by někdo rozstřílel. To je prostě, že najeli na minový pole a mě podařilo se jim proniknout skrze to, no. Přesně, musíš si říct, jak ve Vilnicega I have no enemy. Ok, to nechápu. No, Kadyrov, i když chtěli Achmati čas až do 1. července, tak už tady ukazují záběry, jak podepisou smlouvy s ruským ministerstvem obrany. Že si udělali nový pravidlo, že veškerý dobrovolnický skupiny to mají podepsat s nimi. A tady tímhle způsobem vytvářejí tlak na Prigožina, že jo, prostě chtějí veřejnosti ukázat, jakože jo, koukněte se tady na Kadyrova, on je poslušnej, snaží se respektovat ministerstvo obrany, jenom Prigožin prostě dělá caviky. Prigožin se nechce bavit, on je ten špatnej. Že docela to jako štěpí, tu veřejnost ohledně tohohle, Rusáci nedodrželi mezinárodní smlouvy a tohle má mít význam. What? What the fuck? Herdio, píšu k tématu jednou, jo, ale já tě vůbec nechápu, blozek si. A hned mě strapníš, já tě nemusím strapňovat, jako. Já tě prostě nechápu. No, pak se objevily záběry, kde Putin výjimečně šel za zraněnými vojáky do nemocnice a lidi hlavně spekulují vůči tomu, jak se tady chová vůči Šojguovi. Jo, to přijde tam s ministrem obrany a pak úplně vyklepanej sedí k němu zády, jak kdyby byl na něj nasranej a nebavil se s ním. Jak v tichý domácnosti, čumte, jo. Tak spekulují, že Putin ho jako nemá moc rád teďka, no. Se na něj kouknul a hnedka se otočil, ty vole. Hraj! Ale Meniku zda celý měsíc, vítej zpět. A tak možná čeká na toho, na toho borce, co tam teďka vleze. A může spojetný heroizm, projavený v Rusijské federaci, přisvojen staršímu lejtenantu Žulanovu Juriju Jurjeviču. Čeká možná tu medaili. Se vždycky spekuluje, ty vole, Putin pohne párkrát nohu, neka se říká, že má, že dostal infarkt, vole, za chvilku umře. Armenej, děkuji za 7 měsíců, vítej zpět.
To je dvojník, Putin dokáže táhnout paty z bunkru, jak Hitler dům 1945. Nevím no, já to nerozeznám. Mně přijde, že na poslední rok jsme viděli jenom toho dvojníka, jestli to je dvojník. Jo no, a hlavně víte, jaký je rozdíl mezi Putinem v roce 2000 a mezi tím, co je teďka? Ten člověk vypadal úplně jinak před 20 rokama. Já tomu nemůžu uvěřit, že to je ten samej člověk prostě. What the fuck? Jo, tady máte srovnání. Ten nos mnohem delší prostě. Tak je to 23 let. Ty vole, já nevím, jako třeba Schwarzeneggera bych poznal i po 40 letech. Nevím, no. Jako přijde mi, že ten to... On má asi jako plastiky nějaký na sobě, no. On se staral tak 20 let za 5 měsíců. Nevím. To... What? Prostě. What the fuck? To jsou dva různí lidé, jako sorry, ty vole. Jako... To prostě... To nemůže být ten samý člověk. Buď to ty plastiky ho totálně... No. To je už ta proměna... Tak nějak na půl možná je, nevím. Počkej, jak vypadal v roce 2010. What the fuck? On se transformoval i po těch 10 letech. Ne, nějak v roce 2004 na sebe naplácnu nějakou plastiku anebo začal vysílat svýho klona. Já nejsem hlupák, myslel jsem to tak, že Rusáci jsou zmrdí a nedodržují nic, co řeknu, tak proč by měli dodržet smlouvu s těma u stolu, rozumíš, ne? Ne, nerozumím, jsou to jejich vlastní lidi. To sexy. Jsou to jejich vlastní lidi a to jestli dodržejí nebo nedodržejí tu smlouvu, to nebylo vůbec jako u toho relevantní. No, Šaman nadále, Šaman samozřejmě vystoupil ke dní Ruska na koncertě. Už to postuje jako, že původně jsem nechtěl Šamanovi věnovat ani vteřinu, ale video ukazuje davy mladých lidí, kteří sdílejí atmosféru démonického my, fanatismus jedné víry v předurčení. Tak by mě zajímalo, jestli to jsou... Tady lítá nějaká moucha spíčena. Jestli to jsou jako pořád lidi, kterým dali vlaječky a běžte tady prostě dělat publikum, dostanete za to slevy, vole, na autobus. A nebo už jako vyloženě neironicky toho Šamana Ruskou uctívají. Ale docela dobrý kontík, ty vole, vlasteneckej. Privět, Rusia! Privět, Rusie! Pozdravujem vás s prázdnikem! S dňom Rusie! I pomnite, Rusie, to my! To je Putinův popovej zpěvák číslo jedna. To vypadá jak SSák, nevím. Protože bojuje s nacistama asi, nevím. Já bych logiku v Rusku fakt nehledal. Nevím, či zase počas videa, ale... Kekso, děkuju. Děkuju za 14 tisíc, vítej zpět.
Já to vidím v tom pozadí, jak tam čumějí do mobilu, ty vole. To je úplně jasný, tam jsou zdonucení, ty vole, pak tam najdou pár lidem, kterým se to líbí. Čemu se nedivím, jako je to docela jam, ty vole. Aha, kurva, jsem do prdele, nevím, proč jsem čekal, že tam bude celý ten koncert. No a v kontrastu z toho tady máme člověka, který se ptá Rusu, co na moderním Rusku vás dělá pyšný. Co v současné Rusii vyzývají u vás čustva gordosti? Не знаю, не соображу. Современной России? Да. Не знаю, не могу сказать. Ничего. Ничего. Не могу сказать. Чем могу я гордиться сейчас? Тиве, та veřejnost v Rusku, to je úplně v prdeli, tyve. Máš buď to lidi, co tiše jako trpí, co nikdy tu válku nechtěli a chtěli zpátky mekáč, vole. A pak lidi, kteří jsou nasraní, že to Putin nevybombí atomovkama. Tam už moc nezbejvá pro putinovských občanů, no. Ale tak vlastně neuvidíme na volbách, protože volby jsou sfixlovaný jak prase v tomhle státě. No a spíš máš lidi, který do videa dala jedna strana, a lidi, který do videa dala druhá strana. Jo, to je pravda, no. Že ti, co se jim to nehodilo, tak asi jako vystříhali, no. Člověk nikdy neví. Ani tady z těch videí prostě nikdy neví názor veřejnosti. Nemůže ani spekulovat. Gordosti. Želání vyžít. Bez konce dětem sbírají děti balným. Co já mohu říct? Konečně všechno chrašo. Gážu, že živu v Rusii. И умру здесь. Пока ничего. Полное воровство в государстве. Этот целкен не боит, да, этот он. И больше ничего. Что? Он делает такой очень добрый контент. Если се русы боят противоофензивы, окей. Добре, по секси. Když tam nejsou český titulky, bych se možná kouknul, no. 7-minutový video. No. Dodatek Berlusconimu, co zemřel včera nebo předevčírem. Tohle vyvěsila stránka italská, která hodnotí eskorty zemi. Ciao Silvio. Náš nejaktivnější uživatel, ty vole. Takže byl notoricky známý tím, že si pronajímal kurvy na všechno možný. Takže tak, no a asi věc, co se dneska řeší asi nejvíce, tak je to, že... jak to popsat? Jak to popsat? Prostě v Brně před 2 dny nějaký Ukrajinec zřejmě pobodal nějakého Roma. Neví se, jak to dopadlo. Podle posledních informací to bylo tak, že... Počkej, on to tady někdo psal. Do prdele. To tady někdo psal. Krucinál. A asi kliknu na to šídlovo, no, to je ta Barbora. Jo, poslední verze události v Brně. Romští spoluobčané dělali v tramvaji bordel, řidič se bál vylézt a volal dispečing, protože měla být napadena bílá Češka. Zatímco hrdiní Češi jen čuměli a dělali, že nic nevidí, tak Ukrajinec se holky zastal, mezi tím dojela tramvaj na Konečnou. Stateční Češi se rozprchli a na místě zůstal Ukrajinec s romskými spoluobčany, kde hádka přerostla v férovou férovku,
ten náš romský spolupčan špatně odhadl situaci. Ukrajinec na rozdíl od Čechů, jak byl zvyklý, neutekl, ale začal se účinně bránit. Zašlo o přiměřenou sebeobranu šetří policie. Tak hlavně, že zase blbci a dezinformační scéna v čele s Kravou, s Vratkovou už dělají, už svolávají pogromy na Ukrajince. Samozřejmě nemusí to tak být, to je někdo, co psal něco na sociálních sítích, uvidíme, jaký bude vyjádření policie, ale je to jeden z možných scénářů, určitě pochybuji, že by se Ukrajinec prostě zvedl a někoho šel pobodat jen tak, jo. Jako ještě jeden scénář je prej to, že se Ukrajincovi nelíbila hudba, co si ta skupina Romů pouští. Těžko říct, uvidíme, no. Spekulace jsou samozřejmě v oběma směry, hlavně dezinformační scéna z toho chytá jako samozřejmě jo, to je ono, já jsem vám říkal, že Ukrajinci jsou špatní, dívejte se na to. Tomio, myslím, tweetoval ohledně toho, já ne, kurva, kde jsem to měl? Je v tom druhém článku. Tomio se toho samozřejmě chytlo. Tomio, Okamura, Romové. No to bylo na Discordu, moment, já se... Jo, počkej, někdo mi to hází. Tomáš Zdechovský, to bude ono, ne? Jo, Tomio Okamura je vlastenec, ne. Ukrajinec vraždil v Brně. Ty vole. Tohle je důvod, proč většinou se vlastně neříká národnost nebo rasa někoho, když někoho zavraždí, protože prostě kolem toho takovej clusterfuck vždycky. Každý si to spinne, jakým způsobem chce. Ukrajinec vraždil v Brně, to máme za tu naši solidaritu, pane premiér Fialo, ODS a ministře Rakušané, ten si z toho hnedka udělá, vole, politickou kampaň. Život mladému člověku nikdo nevrátí, protože to jenom taky nezmíní, klasicky. Pozve si prezident Petr Pavel také nahrát rodiče zavražděného chlapce. Ukrajinec měl být především na Ukrajině a bránit svou zemi, a ne v Brně v tramvaji. Kriminalisté vyšetřují vraždu, která se stala v Brně Bystrci. Občan z Ukrajiny tam nožem zautočil na skupinku mladých lidí. Jo, hlavně nezapomeň zmínit, že to jsou děti, ale samozřejmě plusový bodík, kdyby řekl, že to jsou Romové, tak to by nezískal. Strašně nebezpečný člověk ten Okamura, vole. On někoho zabil v sebeobraně, ten Ukrajinec. To se vyšetřuje, buď to v sebeobraně, anebo ne, prostě, ale někdo umřel, no. Někdo umřel. Pak tu máme naši milovanou Hamplovou. Tohle to je v Senátu, by the way. Včera bylo pozdě, kdo tu nemá co dělat, musí odejít. A Česká republika není místem pro migranty, EU se staví třeba na hlavu. V Brně to vře, už mi volal s podrobnostmi několik lidí, kteří zavražděného znali. Tragické, hrozné, až se mi do očí derou v nedělním odpolední slzy. Odkaz najdete v prvním komentáři. A patří to se natvrdo říct to, za co jsem i já na seznamu nepohodlných, protože mluvím na rovinu. To současná vláda nám nekontrolovaným přílivem lidí z východu vytváří z naší země nebezpečné místo k životu. Ten muž nebyl jistě maminka s dětmi. Ježiši Kriste. Aby to nebylo málo, v této době odsouhlasil ministr Rakušan povinnou solidaritu v přijímání běženců odkudkoliv a z naší bez... A z naší bezpečné země bude země nebezpečná. To je fakt kráva, tyhle, to je neskutečný. No prostě musíme zabránit a neumí-li EU chránit hranice evropské, začněme chránit hranice české a nikdo nám do toho nesmí mluvit, včera bylo pozdě. PS, prý je to laciné téma, já si naopak myslím, že nás to všechno přichází už teď moc draho. Drábová, to je ta druhá, ne? Drábová je ta druhá senátorka, ne? Romská zpěvačka Lucie Bikarová ve svém včerejším veřejném videu přebírá retoriku Tomia Okamury a českých extrémistů. Drábová je ta na Atom. Drábová je dobrá. Jo, jasně, jo, už, jo, sorry, máte pravdu. Máte pravdu, jo, to je ta, co vždycky uklidňuje, když se lidi bojí, že vybouchne někde elektrárna atomová. Sorry, jo. To je, už to tam nemá napsaný.
Jak je ta druhá senátorka, Dezole? Šéfka jaderného ústavu, jo, máte pravdu. Nabádá Romy k pochodu Brnem. Její slova souvisí s vraždou romského kluka z tohoto týdne, kterou spáchal občan z Ukrajiny, což je mi pochopitelně lidsky moc líto. Bikárová ve svém videu de facto obvinuje Ukrajince jako celek. To je skvělý, ty vole. To je skvělý. Romové, prosím, nehoďte nás podle jednotlivce špatného, hodnoťte nás každýho jako bez předsudku. O, jsou Romové. Ukrajinec někoho zavraždil, pogrom na Ukrajince, vyžente všechny ven, pojďme zmlátit všechny Ukrajince, hajzli to jsou. Jako od nich z organizace z Romy už na to poukázal člověk, že jako, jak můžou Romové chtít pak solidaritu, když taky odsuzujou. Prý česká vláda za tento útok nese přímou zodpovědnost a má na rukou krev. Prý stát chrání cizí a ne naši lidi. Ona sama prý nikde v Česku nevidí žádné ukrajinské ženy s dětmi, pouze mladé opilé Ukrajince. Prý se v Česku také... Uvědomují si lidi, že tady Ukrajinci byli už jako dávno před tou válkou? Jakoby, ano, samozřejmě, že se tady objeví mladí Ukrajinci, i ti, co utekli před válkou, jo? Ale tady jich taky bylo spoustu... Ještě předtím, protože různé agentury jim zprostředkovávaly práci tady. Prý se v Česku také už lidi bojí chodit ven, protože jsou napadáni soustavně Ukrajinci. Jo, jo, já jsem byl dneska vyníst, ty vole, plastovej odpad a po cestě mě zmlátili 4. Kapa. Toto video má již 5000 sdílení. Já jsem to viděl, tu zprávu tak 2 dny zpátky, že Ukrajinec někoho zavraždil, asi už se úplně se zříkal, no krása, tak toho se Peterková spol chytne. A je to tady, vole. Samozřejmě přesně tyto veřejné apely můžou vést k násilnostem a to se nakonec může otočit i proti nám Romům, našim rodinám a dětem. Je vždy třeba odsoudit jakékoliv násilí a vždy soudit konkrétní činy a konkrétní jedince, nikoliv celoetnickou skupinu, neboť přesně tento princip uplatňování kolektivní viny se léta uplatňuje na romskou komunitu ze strany části české majority. Ano. Ano, přesně tak. To je možná volno. Můj apel na romskou komunitu je jasný. Je třeba vytvářet občanský tlak, aby například naše romské děti nečely segregaci a nerovnému přístupu ke vzdělání a jiné věci, které Romy trápí a mají negativní vliv na romské životy v České republice, nikoliv dělat pochody proti lidem z Ukrajiny či jiných etnik a minoritních skupin. Opět toto není z mé strany rozhodně omlouvání té vraždy. Žádný stát na světě nezaručí 100%, že se nebudou dít i vraždy, bohužel. Statisticky rozhodně čeští občané, včetně Romů, nečelí nějakým intenzivním ukrajinským útokům a nelze tvrdit, že každý mladý Ukrajinec je opilec a násilník, stejně tak, jako nelze tvrdit, že každý Rom je nemakačenko a kriminálník. Paní Lucie Bikárová nejenže sděluje veřejně nesmysly a nepravdy, ale navíc nedomýšlí důsledky svých veřejných apelů, jako je například stará pravda, že zlo a nenávist plodí zase jen zlo a nenávist. No, to je samozřejmě hlas, který není tolik vyslyšený. Vyslyšený hlas je hlavně tady ten nejhlasitější. Tohle je nejnovější info, co se stalo. Konflikt vyprovokovali, popsal, proč ne Ukrajinec vytáhnout nůž. Pozval se primně CNN. Útok podle něj vyprovokovali sami pobodaní. Nastoupila skupina mladších lidí, začali se na nás pouštět hudbu. To zatím nikomu nevadilo. Pak ale začali kouřit cigarety a to už lidem začalo docela vadit a vystupovali. Pak na ně Ukrajinec začal křičet a ten napadený mladík říká, jde ven, že si to půjdou vyříkat. To je zajímavý, to je zase úplně jinak, než to bylo, ty vole. Než to říkali v tom příspěvku. Na zmíněného pána skočili 3 lidé. Jakmile povaleny na zem, tak jednoho bodl do břicha a druhého dozad do lopatky. OK. Ty vole, to musel být critical hit. To je tohle. Předali k další péči do nemocnice. Spor prý začal už v tramvaji. A údajně, že prý měl se začít nějaký Ukrajinec. Není to náhodou tady tohleto, ty vole?
letý muž mohla vyprovokovat dvojice pobodaných, alespoň podle svědka, se kterým dnes náš reportér hovořil. Muž ukrajinského původu se měl dostat do konfliktu se skupinkou mladíků a dva z nich pobodat. Incident stále vyšetřuje policie. Hořící svíčky připomínají konflikt, který v sobotu večer v Brně-Bystrci vyústil ve smrt mladého člověka. To bylo tam někam z vás dvojice, podíval se na tu, co brečí, objel kamaráda a odpadl, a od té doby prostě oživovali celou dobu. Stopy krve se pak táhnou od zastávky až k místu, kde jeden z pobodaných skolaboval. On tady přišel a už byl takový zelenobílej a naraz ho položili na zem a volali záchranku. My jsme měli v péči mladého muže, který utrpěl vážná poranění. Resuscitovali jsme jej a za stálé resuscitace jsme jej potom předali k další péči do nemocnice. Spor prý začal už v tramvaji. Ale údajně, že prý se začít nějaký Ukrajinec, že prý se mu nelíbila hudba v tramvaji. Na sociálních sítích se tak objevily nenávistné příspěvky namířené proti válečným uprchlíkům. Podle svědka, který se nám dnes ozval, se ale incident odehrál jinak. Útok podle něj pobodaní sami vyprovokovali. Nastoupila skupina mladších lidí, oni si začali pouštět na hlas hudbu a to zatím nikomu nevadilo. Pak teda začali kouřit cigarety, to už lidem začalo docela vadit, lidé začali vystupovat. A pak teda Ukrajinec na ně začal křičet a on už ten mladík napadený začal, ať teda jako jde ven, kde si to půjdou vyříkat. Tak jsme vystoupili na přístavišti. Tam teda už byla lehká potička a na zmíněného pána vlastně skočili tři lidé. Jakmile pána povalili na zem, tak jednoho bodl do břicha a druhého do zad, do lopatky. Policie stále případ vyšetřuje a sbírá svědectví či případné videozáznamy z telefonů. Pokud jste i vy sami u události byli, obraťte se na linku 150. Výborně. Martin Urbaník, CNN Prima. No, jako moc to nezní, jako ten borec, co to psal na profil, takže těžko říct, no. Každopádně to vyvolává takovýhle věci. Jo, oni se sešli na jeho památku. Hej, Roma, poslouchejte, všechny Roma, co tady jste! Poslouchejte, chci vám říct jednu věc a velice jsou vděčný, že jste přišli, že jsem tohle... Kvůli tady tomu místu jsem to udělal, kvůli tady tomu mladému člověkovi, který zemřel. A jsem velice moc rád, že jste tady všichni a že držíme při sobě. A chci, aby jsme v sobotu 17.6. dorazili ještě víc, co nás je tu. Aby jsme drželi při sobě všichni Roma. Rozumíte? Musíme držet při sobě všichni. V sobotu 17.6. všichni a Ukrajinci ať jdou domů, ať už tady nejsou, ať si jdou válku dělat na Ukrajinu. Hodně emocí, no. Taky byl incident, myslím, včera, že na nějaký dva Ukrajince v Brně v restauraci začali házet nábytek. Je to trošičku komický, akorát je to čím dál horší, no. Brno je nový Detroit konferem, ty vole, jako... Kolikrát se stane jenom za jeden den v Česku, no vlastně asi za jeden ne, jo, ale myslím si, že to, že někdo někoho pobodá, se tady děje docela často, ty vole. A prostě jednou to udělá nějaká etnická skupina, druhé etnické skupině a hned je tady bordel jak svině. No pouště to... Dál nebudu, protože se to pak vyhrotí docela dost. Já mám strach tady v Ostravě, kde se vraždí v lese navzájem bezdomovci, ale toto začíná být strašidelnější. Odcházím! No uvidíme, no. Co musíte lidi mít za mindráky, že tohle dělají? No, jakoby mají pocit, že jim
komunita lidí, kteří tady vlastně jsou dočasně, prostě zavraždila jejich jako člena jejich komunity, no. Takže lidi, co jsou prostě ignorančtí a propadají emocím, tak se nechávají takhle hodně jako proti jim poštvat, no. Jdou věc víc, to nebyl Ukrajinec, to je 15 let, jako mohl bejt, no, mohl bejt, ale proto tady vidíte prostě produkt předsudku. Jo, tohle jsou prostě předsudky v kostce, úplně zjednodušeně. Takhle to dopadá urychleně, prostě když se tomu povolí úzda. No vidí, děkuji za 21 měsíců, tady zpět. Komenský měl v něčem pravdu, vzdělání nedělají tolik násilí. No tak samozřejmě, protože vzdělaní jako jsou ochotní prostě si zjistit informace ze všech stránek, než začnou konat, že jo. Že když jsi vzdělaný a inteligentní, tak ta věc, který se bojíš v životě nejvíc, je ta, že uděláš chybu. Jo. Prostě něco špatně vypočítáš. Vzdělaní lidi nechcou dělat chyby, vzdělaní lidi chcou jedničky, kurva. No, to je asi všechno tady k tomuhle. XDDXX, děkuji za 6 měsíců, jdeš pět. Už mi péro a ona poslechne, do prdele. Já se nechci ženskám dvořit, já chci kurva showstát. Opa, jo. Kvok XDDX, děkuji za 6 měsíců, jdeš pět. To je nesmysl, vzdělání je důsledek osobnosti, ne příčina. Člověk se špatnou osobností bude dělat bordel, vzdělaný i nevzdělaný. No ano, já jsem chtěl říct inteligentní, ale jako nechci to až tak generalizovat, no. Ti lidi, co se rádi vzdělávají, takhle bych to řekl. Pak jsme tady měli ještě jeden happening. Před sněmovnou. Chtěla bych vás přivítat na tom dnešním happeningu. Sešli jsme se tady v podstatě z několika důvodů. Ten první z nich je ukázat vám tady ty krásné příběhy našich reálných... A je, Shadow Legend Gareth chatu, tak nic, no. Tak nic, tak já to radši skipnu. Já to radši skipnu. Šídlo, děkuji za 30. Ještě se to? Jenomže lidi tu začnou nadávat, že média to cenzurují společně s vládou, neříkají, že to byl Ukrajinec BBB. Doslova to neříkají ze stejného důvodu, jako to neřeknou u Roma, Černocha, Asiata, Žida. Je to proti pogromám. Fišťálová noc stačila jedna. Já vezmu do ruky meč a řeknu, no, ženovi, už mi péro a ona poslechne, do prdele. Já se nechci ženskám dvořit, já chci kurva showstát. Nejlepší streamer s nejlepšími moderátory. Jakými moderátory? Tam vidíš nějaký moderátory v tom chatu? Jo, je Pousek, tam je. Chlapíček. Dobrý, ok, fajn. Dobře. Já na to nejsem zvyklý. Jo, jsou dobří moderátoři, já si dělám srandu jenom. Já jsem jenom zvyklý, že tam je mod chat a když tam je obrazovka bez mečíku, tak je to divný. Darth Vader, děkuji za 35 měsíců, vítej zpět. A ano, jako... Měli bychom se vždycky snažit, aby to nedopadlo tady jak v Německu, protože víte, jak to začalo v Německu. Prostě lidi se dívali na Židy skrze prsty, ale nikdo to nehrotil. Pak jeden hodně hlasitej začal prostě vyřvávat proti ním. A když se člověk nadál, ty vole, tak je tam všichni vyvraždili a začali svážet do táboru, že jo. Takže na to si člověk musí dát bacha prostě. Simča se k tomu vyjádřila, nekecej. Ne, ona si mčá asi je Romka, viď? Ty pičo, ta ti musí žít teďka, do prdele. Tak video dělám ze záznamu a chtěla bych vám ve stručnosti sdělit důležitou informaci a chci a žádám vás o nasdílení. Protože to, co teďka řeknu, je zásadní a je to nejdůležitější věc, kterou vám můžu říct. A do prdele. Vy lidi, kteří... Ona byla na pětní akci, ona je z Brna, že? A dokázali jste se odpoutat od televize a jejich zpráv vylhaných. Teď jsem viděla článek na Seznamu, kdy se snaží vám vnutit
to přesvědčení, že Romové zvedají nenávist, že Romové na to konto dělají demonstrace, lidičky. Já to je, jak tam házeli židle po těch Ukrajincích, to byli další Ukrajinci. Ale jako jsem si říkal, ty vole jsou nějací jako moc světlí na Romy. Pacha na to video, co ti hrají z komentářů. Aha. Už tady. Už dohrálo. Na Brněnské přehradě 50letý Ukrajinec ubodal dva kluky. Pobodal je do břicha. Jaký 50-litrovej? Přehradě. 50letý Ukrajinec 50letý. Ubodal dva kluky. Pobodal je do břicha, pobodal je do zad. Jeden z nich je už mezi náma není. A ten druhý kluk byl v kritickém stavu. Tenhle Ukrajinec je měl napadnout jenom proto, že si kluci pouštěli písničky v šalině. Aha. Urgujte lidi, že to není na popud nenávisti, ale že ti Romové chtějí docílit toho, aby se začal někdo zaobírat tím, že u nás umírají především Romové. To se tady někdo na ně zaměřil? Říká to nezvykle v klidu. Romů i Čechů úplně na stejný úrovni. Protože vám řeknu, kdy bude na řadě Čech. A už tady aj znásilnili cizinci ženskou, taky Romku, 4. A prej se to vůbec neřešilo. A já se na to nemíním Ty vole, když i zloba je v klidu, to, když to takhle říká, tak člověk ví, že je zlé normálně. Počkejte, ještě obě videa mají 2.20. Nemíním koukat, jak tady někdo vraždí český občany, který si tady žili donedávna úplně bezpečně. Takže lidé, tahle romská demonstrace bude propojená s Čechama. Lec, kteří Češi přišli na pietní místo, neznali toho hocha, přišli mu zapálit svíčku, donesli mu růže, protože soucítili s člověkem. A až poté se dozvěděli, co se vlastně událo. Tohle je kritická situace u nás v Brně. A policisti mají plné ruce práce. Ať už jde o kohokoliv, mají plné ruce práce. A mluvím i třeba i o Češích. Prosím, nepochopte tuhle demonstraci jako násilnou, jako nenávistnou. Ba naopak, ještě Romové sami tvrdí, že jsou si vědomi, že ne všichni cizinci, kteří k nám... Já bych to rád takhle vnímal, když doslova ten samej den vidím záběry, jak tam po ukrajinských v restauraci hážou židle i stoly. Doslova, ty vole, tam byl cápek, který se snažil zvednout... Počkej, Čum, jak chce zvednout ten květináč kamenej. On je chtěl mrdnout, prostě ten, vole, butrovej květináč celý, jako na to nezvedl ze země, protože tak kurevsky těžkej. Ale kdyby to byl Hulk a zvedl, tak to po nich mrdne normálně. Ty vole, takže jako, že to je nějaký, že to není nenávistný, to se tomu se trošku blbě věří, no a samozřejmě jako nemůžu hodnotit všechny. Za chvíli jdu na noční, tak vypnu jednu Ukrajinku jen tak, kvůli... Evol. Nám přijeli do České republiky, jsou stejní. Oni vidí ty rozdíly a oni se o nich zmiňují. Uh-huh. Oni si nepřejou násilí. Romové nejdou páchat násilí. Opravdu ne. Dobře. Romové nejdou zvednout vlnu nenávisti vůči komukoliv. Romové jdou uctít památku.
mladýho člověka, který byl násilně zabitej ve svých 23 letech. Mladý člověk tady vyhasl lidský život. A to je komunita, která při sobě drží. A musí ho nějak uctít. A spojí to i s užitečným. Tady se vezmu jen pár stolů a židlí. Nic nefunguje. Jak se může stát, že je páchaný, že jsou páchaný vraždy na českých občanech, kteří jedou na ohňostroj. To se stalo po cestě na ohňostroj. Wow. Ten mladý člověk už tam nedošel. To je hezky, jak soucítí prostě s jedním člověkem, co umřel tady v Česku z její komunity, ale s Ukrajincema, který tam umírají prostě děti, ženy, ty vole, úplně neskutečným způsobem 10 000, tak to nic, no. To by nejradši do toho zpátky vystěhovala. Ale jako jo, i tak je to smutný, no. On nám krade zlato. Děkuju za 2 roky, Regitokles. Ale důležitý je hlavně zůstat v klidu a neposrat se z toho. Jo? U té restaurace bylo docela jako monkavé, ale důležitý je, aby to nevyeskalovalo ještě víc. Nazdílejte prosím to video. Ať vidí všechny ročníky, i ti mladí, že všichni ti, kteří ať už půjdou pochodem, nebudou rozbíjet obchody, nebudou ničit auta, nebudou křičet. Kámo, ty vole. Já jako... Tohleto video buď to upadne v zapomnění, anebo tak luxusně zestárne, ty vado. Protože sami Rómové zdůrazňují tyhle ty svoje důvody, proč tuhle demonstraci pořádají. Nepůjdou se zbraněma. A myslím si, Žany Plachetková, že já ti tenhle odkaz pošlu, který jsem teďka viděla na Seznamu. Oni vás nemůžou, vaši demonstraci nemůžou uvádět jako násilnou. To prostě nelze. Musíme se postavit za každý lidský život. No já jsem neviděl ty záběry, co? V našich městech. O to tu jde především. Seznam bych určitě za tenhle článek rozhodně zažalovala. Protože z něj cítím, že se snaží poštvat proti Romům. Ti, kteří jsou nalepeni u televizních novin. Veliké díky, veliká poklona panu Janotkovi. Máte můj respekt a velmi si vás považuji. Okay, ano, Simča? Je to Simča. Simča je Romka, no. Počkej, co? Pane bože! No, kde máme ten článek? Šílené Romové vyzývají, aby se šlo s pálkami na Ukrajince, varuje aktivista. Aha, to bude asi tohleto, ne? A jak se tomu nedivil, no? Doufám, že nebude 5 dní zhromáždění, protože by to Romové nemuseli zvládnout, mohl by se to zvrtnout, říká romský aktivista Jaroslav Miko o tragédii u Brněnské přehrady. Mhm. To se může zvrtnout, no, uvidíme v sobotu. 17.6. říkal Cápek, ne? To bude zase zábava, co je tohleto vůbec? Víte, jde nás pak spoustu nás jde. Vidíte to? A všichni jdou slušně, v klidu. Úplně super. Akurát se vyhýbujeme. To poznám, to šli kolem té restaurace asi, no.
řešíte? Kde je náměstí Svobody? To je bráku až jak je zkrátka skála. Tady je náměstí. Tady ne. Ahoj. Ahoj, ahoj. Tady jdeme na náměstí Svobody a tam už to rozpustíme, no. Ty vole, no. Já jsem fakt moc rád, že ty vole, fakt jdeme jako skupinka, ty vole. Je nás fakt dost, fakt, ty vole. Že všichni poslechli, ty vole, a fakt jdeme úplně v klidu. Ty brďo, že bomba. Jasný, já tomu věřím si mi. Věřím tomu, že by si taky šla. Vím, vím, vím. Jako tak, jak jdou, tak myslím, že šli fakt jako kolem té restaurace tady tihleti. Ty vole, já jsem fakt nevěděl, ani s tomu nevěřil, že nás fakt dojde tolik, ty brďo. Fakt. Bylo tak zbytečný video. Týmča dneska je řvala, nice, tyhle, co to je? Vypadá úplně jinak. Takový krásný amelíska z Peterkové od Simči. Jo, jený dej, ty vole! Jený dej! Peterková, tebe se chci zeptat. Máš cigánskou píču, že jdeš mluvit za cigány? O co ti jde? Tam se starý o sebe! Na všechny tady hážeš jenom špínu! Toho kluka zabili tady v Brně! Tak na jakou piču pojedu já do Prahy? Kdo ti našeptává ty pičoviny? Ode dneška, Jano! Jsem tvůj nepřítel a k smrti tě nenávidím za to, co jsi dovolila dneska vysílat. Oh shit. Oh shit. Byla na Peterkova nasraná už v minulosti, tyhle. Peterkova samozřejmě si na to musela ohřát svůj rybníček. Vez 21.15 speciální vysílání s Mark Cavalli. Před 5 hodinama. Ty vole, to nedám. Má hodinu a půl. Lidičky, tohleto vysílání bude k velice vážné věci. Velice vážné věci. Takže tady nebude žádné, běžte si udělat kafíčka a dortičky a tak dále. Nebudou tady žádné srandičky ani nic zasmat. A to se dokonce týká i z inscenovaných politických soudních procesů, kterými procházíme z politické body. A nabádali lidi k tomu, aby to okamžitě zastavili. Byl Čech nebo Rom. A nebudeme se tady tvářit, nebudeme se tady alibisticky tvářit, že žádný Čech a žádný Rom tady nikdy nikoho nezabil, že? Že tady nikoho nezabil žádný Polák nebo Rus nebo Němec. Tf, Peterková se zastává Ukrajinců, co? Osiřan, že nebudeme se tady tvářit, že jediný, kdo tady, kdo, kdy, koho na území České republiky zažil je, zabil je Ukrajinec, že? What the nebudeme fuck? Z toho dělat politiku, jako někteří aktivisté, kteří se teď touží dostat do hlavních zpráv, protože... Jako má pravdu, no, jako má pravdu. Tady tohle je jako docela férovej point, jakože to jsem chtěl říct taky, že prostě... Jako to není poprvé, co někdo někoho tady pobodal. Už tam dlouho nebyli, že, paní Rédová? A byl by z toho blesk, pátra... Okej, dobře, no to asi víc vědět nepotřebuju. Kurva, se nám dezinfo štěpí, ty vole, jako na čí stranu se postavit? Ukrajinec pobodal Roma, ty vole, co teďka můžem dělat? Ty vole. Tak to ano. Tak mi někdo poslal na Discord tohle velice zajímavou reportáž. Jinak seri tohle si viděl večere. Tomu se dostanu. Jo tohle, to jsem... Počkej, to jsem si ukládal, to je zase novinka, ne? Vy jste předložil říši... Jo, to jsem viděl včera, šídlo, to jsem viděl včera. Tohle. Článek o borce, která naletěla dezinformacím a pak jí umřeli oba rodiče. Hmm.
Tamhle mám do dneška počítač, nerada tam chodím, protože mě to bolí, ukazuje reportérce Radiožurnálu paní Zdeňka Zlitoměřic místnost ve sníženém přízemí svého domu, která patřila jejímu otci. Sedíme společně na zahradě a o nohy se nám otírají její dvě kočky a Fenka Boženka. Nahoře měla postel maminka, doplňuje. Oba mi skolabovali v rukou. Maminku jsem držela, měla jsem její hlavu v rukou. A táta nedávno, na zemi, v koupelně, říká chvějící se hlasem. V roce 2019 se Zdeňce začaly na Facebooku objevovat dezinformace stále častěji. Nesmyslům uvěřili její přátelé a strhli sebou. Když vám to pošle jeden člověk, tak to zpochybníte. Druhý taky. 10 lidí bych ještě, ale když se vám valilo 100 příspěvků denně, kde byly 5G sítě, očkování, že obsahuje grafeny, že to rozřezává krevní buňky, vyjmenovává dezinformace, které četla. Byly to články oficiálně psané lékařskou řečí. Nebylo to, že jedna madla tamhle řekla, že to zabilo. Byly to věci, u kterých se na první pohled zdálo, že vás chce někdo před něčím zachránit. Stavili se do pozice kamarádů, hodnotí jiný nyní. Naplno dezinformacím propadla a ve chvíli, kdy si do přátel na Facebooku přidala bývalého poslance Lubomíra Volného. Oh no, co jsi to provedla? Co jsi to udělala? Nemyslela spíš follow, jakoby. Jak chodil s lízátky a říkal, že máme jít do obchodu sundat si roušku jako důvod uvést, že něco jíme. Takovéhle nesmysly, tak se mamince sundávala roušku, já ji také nenosila. Protože Volný řekl, tak jsme to poslouchali. Jo, tohle jsou reální dopady potom, takovýhle čuráku. Zdeňka přiznává, že v té době by nepřesvědčil nikdo a nic o tom, že se plete a že věří nesmyslům. Do té doby, než jsem onemocněla, tak jsem neměla pochybnosti. Těm lidem jsem věřila. Pak se to událo smrtí mojí maminky. To byl nejhorší šok mého života. Pár dní před smrtí seděla a nemohla se hýbat. Celý život to uslyším. Říkala, měli jsme se nechat očkovat. To je šílený, ty vole. Já jsem tím taky strašně žil, taky jsem se strašně bál, že to moje mamka chytla, kdybych něco takového, když se něco takového stalo, ty vole. Věděl bych, že bych za to mohl já jsem to třeba zanesl domů, ty kokot. Já jsem fakt domů nechodil, teda dolů jsem nechodil za našima bez roušky. A do nemocnice, tak samozřejmě, že zajeli do nemocnice. Ale některým to nepomůže prostě. Tatínek jí přežil o rok, myslím, že zemřel na následky long covidu, protože také zemřel na respirační onemocnění. Zdeňka sama onemocněla, měla těžký průběh covidu, nemohla pořádně dýchat, jíst, pít, měla halucinace a do toho se starala o covid pozitivní rodiče, kterým zabránila v očkování. Už nemám radost ze života, poznamenalo mě to takovým způsobem, že si do konce života ponesu výčitky za to, že mám na rukou krev svých rodičů, protože jsem jim to zakázala. Křičela jsem na mamku, nedělej to, umřeš, mám o tebe strach, nechoď tam. Kontroloval jsem jí, jestli nemá něco na ruce, jestli tam brácha neodveze, jestli už tam náhodou nebyla, tak strašně jsem se o ní bála. Ty pičo. S prominutím tyhle svině umí v lidech vyvolat takový strach, že uděláte to, co chtějí. Uzavírá paní Zdeňka. Bývalý poslanec Volný se od výroku, které v reportáži zazněly, distancoval. Aha. Samozřejmě. No. Naštěstí to dezinfo zatím dneska není až tak škodlivý. Během covidu to bylo jako maras, ty vole. Proto jsem za to aj jako hodně bojoval. S hodně lidma jsem se pohádal, ty vole, v té době, to si pamatuju, strašně moc lidí bylo nasranejch. Uzášť na Facebooku. Když jsem se to snažil vyvracet. No. Každopádně dneska to zatím není tak nebezpečný. Ty dezinformace, nemluvím o Slovensku, jo, tam to dopadne možná Ficem ve vládě, jo, ale tady se tomu zatím můžeme jen smát, no. Třeba Levečer dneska prohlásili, že je den obnovení suverenity Československé republiky. A vy všichni, paraziti, co jste se nezúčastnili toho, tak nyní nemáte právo si vybírat peníze ze svých účtů. A banky nemají právo vám je poskytnout.
ale dnešním dnem my jsme obnovili suverenitu Československé republiky a suverenitu československého lidu. A jsi udělat tábor, vole, kroužek, jedna letní, hrát si tam na to třeba. Se do toho můžou již vložit ostatní. Zeptám se tě, Katko, co vlastně pro ty, kteří stojí na straně tedy škůdců, stojí na straně vlasti zráců, jejich komplici. To by měli RP z GTAčku, ty vole, jo, no. Že mi někdo řekl o GTA RPčku, doslova by si tam na to mohli hrát. Že mají svůj vlastní suverénní stát a nebo travovat policajty s tím. Můžeš mi říct, co vlastně ty lidi čeká? Co je čeká? Ano. Přijdou. Tak v podstatě teď v tu chvíli se z nich staly absolutně bezprizorní osoby. Jejich vlastně majetky přešly do rukou československého lidu, rady nositelů kompetencí a státnosti pro Československou republiku. Od tohoto dne, pokud vlastně si třeba půjdou chtít vybrat do banky na svůj účet nějaký peníze, jednak k tomu nejsou oprávněni, vlastně už nejsou, oni nejsou už majiteli těch účtů, takže nesmí s tím disponovat. Nejsou oprávněni s tím disponovat, jakýmkoliv způsobem manipulovat s těma finančními prostředkama. Tak samo banky nejsou oprávněny vlastně těmto lidem ty peníze vlastně dávat, že jo, poskytovat. Takže pokud se toto stane, tak samozřejmě následky ponese jak ta banka, tak samozřejmě i ten škůdce budou vracet i s 26% ročním úrokem, co vlastně si z toho účtu vybrali. A to jak ta banka, tak vlastně ten dlužník škůdce. Jo, jo, radši si ty peníze uložte u nás, nebo tak něco. A jinak lidi píšou v chatu, že tady tato Katka je vlastně ta matka, která byla v rámci incidentu takzvaných vlčích dětí, že prostě přišli na dvě děti, dvouroční a čtyřletý. Kde je ta reportáž volně toho? Proč to nemám uložený zase? Kurva fix. Je to mám. Já to nemám. Pošle mi to někdo? Kurva, to musím najít na Discordu. Už to kurva nemám. Tohle? Jo, jo, to je ono. OK, dík šidlo. Kateřina Včelišová žijou ve stanu. No tak samozřejmě, ty vole, ještě aby dávali SROčku v nějaký peníze za nemovitost. Pořádková jednotka policie, posílená justiční stráž, další hlídky venku. Soud v Náchodě byl obleženou pevností. Ty vole. Soud rozhodoval o dětech matky, která se skupinou legitimní věřitelé České republiky vtrhla v dubnu na uzavřené jednání o vazbě manžela u krajského soudu. Dcery ve věku 4 a 2,5 roku nemají jména ani rodná čísla. U soudu jim říkají vlčí děti. Děti nikdo nechce odebírat rodičům z péče. Smyslem tady toho řízení je pouze je zaevidovat do systému. Je to bizarní případ, setkali jsme se s tím v historii našeho soudu poprvé. Soudkyně prohlásila jednání za neveřejné, matka dětí nedorazila. Otec je ve vazbě za pěstování půl tuny marihuany. Soudkyně s ním mluvila přes video. Vloni u něj v Otovicích na Broumovsku byla domovní prohlídka. Policisté viděli, kde děti žijí. Zvolili způsob života v jurtách. Takový veliký stánek, takový obrovský týpí, že? To jsou ty mongolský takový ty typy. Kámo, jebat Československou republiku, ty vole, vraťte se až do Českého království, aspoň to bude mít tematický, ty vole. Soud dětem nepravomocně určil křestní jména, rodné listy vystaví matrika, další doklady jiné úřady. Starší děvče se bude jmenovat, nebo jmenuje Lada, mladší se jmenuje Mariana, jsou to ty jména, která se v rodině už používala. To, že ty vole, taky mohli za trest dát něco úplně jinýho, ty vole. Můžou být rádi. Můžou být rádi, že jim to nechali vůbec, ty děcka. To je fakt extrém. Když oni jsou vlastně zdráci, snaží se zbavit občanství, by the way bych jim doporučil se zřít českého občanství, což normálně můžeš, když chceš mít třeba víc občanství, tak to mají státy omezené počty a můžeš se nějakého vzdát. Pak by sice neměli nárok pohybovat se po čere, ale to jim říct nemusíme. No jako jo, no.
No oni to neudělají, že jo, protože ví, že by jim to přineslo problémy. Nemají jména, může to mít velice negativní vliv na jejich další budoucí život a rozvoj osobnosti. O rodičích to říká, že jsou poměrně výrazně asi mimo normu. Předseda soudu dostal od matky a aktivistů příkaz, aby ihned propustil manžela, jinak že přijde o majetek a doživotně ztratí občanská práva. Vyšetřuje to policie. Vlastimil Weiner, Česká. O můj bože, to je takový, když přijdeš za dítětem a řekneš Pepíčku, je 10 večer, už je čas spát a Pepíček ti řekne ne, já jsem čaroděj a teď jsem tě proměnil na žábu, takže ty tady nemáš právo žádný, haha, nemusím jít spát, pičo. Tak, Vision Pro a se možná budeme dvat jinak, teda aspoň v Číně, protože lidi zjistili, že Vision Pro má v Číně už omarkovaný Huawei, už od roku 2019. Takže Apple to v Číně bude muset asi přejmenovat, no. To pravděpodobně nebude to přejmenovat, když už si udělali takovou prezentačku. Jo, další zpráva, bych řekl, že docela mind popping. Je to mind popping zpráva. Dík. Gratuluju za dohraní Elden Ringu Mirlové, bude to krásnej sestřih Pepelev, ano píšu to o den později hrtájem. Jo, dohráli jsme Elden Ring včera, no. Když jsem odradil Ubisoft konferencí na začátku, ale konečně se nám to podařilo dohrát. Ano, mind popping zpráva je tady tenhle ten čínský lítající talíř. Basically to je obrovský dron se 6 vrtulema, ale je v tom člověk. Takže to vyletě do výšky 200 metrů a 15 minut. Úžasný. Jako, tohle to už ukazovali Japonci svým způsobem, to nemělo tvar UFO, no. Takže to celou dobu byli Číňani, ty vole, je to možný, no. Je možný, že Xi už má nějaký ty vole advanced prototyp, se kterým už špehuje Ameriku. Je to opravdu možný, no. Jinak vzpomněl jsem si, že budu muset udělat komunitní turnaj v LoLku v rámci kampaně, takže asi se můžete těšit na to, no. Nevím, jak to udělám. Tak. Teďka to tady máme černý a bílý, největší herní koupě se komplikuje. Potom, co to schválilo EU a zakázala Velká Británie koupy Activision Blizzardu od Microsoftem, tak teďka americký úřady to řeší a americká federální obchodní komise se obává, že nevětší koupy poškodí spotřebitele. Takže požádali soud, aby plánovanou akvizici zablokoval do doby, než dojde k projednání žaloby proti spojení obou firem. Takže to bude trvat ještě díl. Já s tím problém nemám, Activision Blizzard se teďka docela vykupuje, no. Jen čekám, až si levé čuráci přestřihnou občanky a začnou řídit s vlastníma SPZkama, jako to dělají Sovereign Citizens. Jo, no, ty vole, v Americe jsou úplně někde jinde zase. Mě řešilo, jak to, teda zajímalo, jak to řešejí policajti tam. Sovereign Citizen. What are you talking about? Okay. The Secretary of State has confirmed that the notary's signature that is on the charging document is not on their file. In other words, it is a like Jill Gillette. Somebody for okay, see that Sovereign Citizens Police stop. Loses it during traffic stop. Ježišmarja. Policajti střelili muže, který řídil auto s poznávací značkou suverénního občana. Klasika, ty vole.
Už je to tady. This is Attorney Mike Gravelin coming to you from Chicago, as usual, and today we're going to look at the sovereign citizens again. To už bylo před dvěma rokama v Americe. I've done a bunch of videos on sovereign citizens in court. Jo, nemusíš to uvádět. To je právník. V Americe jsou už na jiném levelu úplně, tam jsou advokáti, youtubeři. Hello, how's it going, man? Hey, how you doing? Not too bad. The reason why I pulled you over, if you didn't have your seatbelt on. To je, vypadá moc jako suverénní občan, když respektuje zákony svého státu. Window roll down. Teď už to je asi jedno, hele. Okay. It doesn't, this window doesn't roll down? It rolls down about like that, sir. Okay, here we go. So I'm being detained and I'm not... Because you did not have your seatbelt on. Okay, sir. So therefore, I wish to invoke my fifth... Okay. Musel někdo otitulkovat, no. Abych v tom hledal něco. Počkej, proč tady mám tohleto? What the fuck? Jestli to tam... To už jsem vám říkal, že reči to... OK. Dobře. To je asi všechno. Ne, počkej, není to všechno. Vy jste mě obalamutili. Vy jste mě obalamutili. Já jsem to skoro skipnul. To si kurva pište, že si to pustíme, vole. Chtěla bych vás přivítat na tom dnešním happeningu. Sešli jsme se tady v podstatě z několika důvodů. Ten první z nich je ukázat vám tady ty krásné příběhy našich reálných duhových rodin, stejnopohlavních párů a jejich dětí, které spolu s námi čekají na manželství pro všechny. Další důvod je ten, že novela o manželství pro všechny byla předložena již po druhé v poslanecké sněmovně, a to před rokem zhruba, čili si tu připomíná máme výročí předložení této novely. A třetím tím důvodem, proč jsme se tady dneska sešli, je vyzvat sněmovnu, aby urychleně o této novele již konečně hlasovala. Za posledních 5 let, co naše iniciativa existuje a novela byla již předtím předložena v parlamentu, se hlasovalo jenom jednou. Myslíme si, že debat už proběhlo hodně. Za to nějakýmu Čechovi bez kontextu, úplně jo, ty vole, co to je thumbnail od nějakýho porna, že by byla troječka, double penetration, a by nevěděl, ty vole. Argumentů, faktů, lidských příběhů, jak oponenti, tak podpůrci novely měli mnoho příležitostí svůj postoj, svoje názory vyjádřit. A myslím si, že nejsme jediní, kdo má pocit, že už nastal čas na to, aby strany konečně hlasovaly a tak trochu ukázaly, co si o tom té novele vlastně myslí. Co si o té novele myslí veřejnost, už tak trošku víme. Z těch podpisů nemají, hele. Máme jich hodně, opakují se, nejsou to všechno... 72% Čechů a Češek podporuje uzákonění manželství pro všechny páry. Aha. OK. Tak proč to podle mýho chatu tak nevypadá? Jsou to všechno průzkumy, které si objednává naše iniciativa, a třeba jeden z těch posledních je průzkum agentury Globsec, který ukazuje, že myšlenku manželství pro všechny podporuje neuvěřitelných 72% lidí, což je opravdu velmi vysoké číslo i v porovnání se zeměmi, které už manželství pro všechny mají. No, jako mně tohle přijde absolutně jako no-brainer. Absolutní no-brainer. Když se koukneme, jak daleko jsou ty vole v Americe tady s tímhletím tématem, tak my jsme úplně fucking pozadu. Ty vole. Tam už je občanská válka o to, jestli ukazovat dětem duhu ve školkách a nazýváte všechny to neutrálními těmi zájmeny. My tady řešíme nějaký posraný manželství. Just do it, ty vole.
Anketa zní zajímavě, jo. Tohle je ten moment, kdy máš dělat ankety, chlapíčku. Taky nás to čeká, těžko říct, hele. Tady u nás není tak nechci říct zradikalizovaná levice, ale prostě tady není levice tak akční prostě. Okej. Okay. Máme tady jeden jediný memísek. Naštěstí to není určitě na první pohled nic sešitýho horkou jehlou. Proč jsi po zajímavosti? What? Protože jsem se co? Jaký zajímavosti? Ha? Co jsem skipnul? Messiho v Číně zadrželi policisté. Ajo! Tohle je vtipný incident, no. Messi to dorazil do Číny a zadrželi ho policisti, protože neměl vízum. Měl jenom svůj španělský pás a úplně, ej, co to je, ty vole? Však v Tajvaně mě pustil jenom s pasem, proč tady ne? Teď Tajvan je Čína, ne? Tajvan je přece Čína, jak to, že na Tajvanu můžu být se španělským pasem jenom a tady potřebuji vízum? What the fuck, man? Tak co to má být? Tohle, já se v tom nevyznám. Dobře to potrolil, no. Když se neděl, kdyby to neudělal na schvál. Obrázek s Putinem, typka je tak milá, chytrá holka. He? Ježišmarja. Jo, to jsem měl dneska video od ní, no. Měla nějaký žlutej obal od těnky a říkala, že to je propagace Rothschildů, protože to bylo žlutý. Někteří lidi neumí myslet a navíc je to je salutování. Servírka, která nás křivě obvinila z údajného hajlování, tak byla pod vlivem něčeho propagandy a co si bílého v prášku. OK. Dobře, no. Však nehajluje, ne? Nechápu. Šipečka. Koupila jsem si líčení, akorát teda nedá... Kde máš to, jak hajluje? A propaganda Rothschildu se je všude. Takže antisemitismus. Verzi si pro tebe i ostatní banderovskou ukrosvoloč přijede Wagner a vy všichni ukrofašisti Okej, no, už za tady tohleto může jít před soud. Hezký. Ale furt nevidím to hajlování nikde, no. Jako určitě, no. Proč si myslíš, že ho hned napadne gangbang? No, protože vidí dva chlapy a mezi nimi ženskou pohlednou, tak jako víš co, jako jsme Češi, že jo, jsme chlapy. Nebo ne? Možná je problém jenom ve mně. Tak. Můžu si pustit to video na Redditu teď? Ty píčo, dala bych si lahodné mléko, ale ten Direk mi všechno vychlastal. Já to takhle ale nenechám, to mlíko z něho vysaju. To kurva. Co to do píči? To je editor, vole, tady tenhle ten, jo, tenhle edituje seriózní novinky. Já prostě nemůžu v tom nahrávání udělat nic. Si člověk tam udělá jeden fuck up, ty vole. A hnedka jsem expoznutej na Redditu a ještě k tomu doedituje, že mi kočka kouří péro. A docela jako hot, not gonna lie, ty vole, dobrý záběry. Ty píčo, dala bych si lahodné mléko, ale ten Direk mi všechno vychlastal. Já to takhle ale nenechám, to mlíko z něho vysaju. To je dobrý, to si dám na socky, no.
Dám na socky. Hedio, refreshni pak ten Reddit, hoď na to oko po streamu. Jacob řekl, že už je to kvalitní. O můj bože. Ok, Plsek, si dám ti jednu poslední šanci. Stačí, když se podívá po streamu, už se fakt zlepšuju. No či... Dávám ti 30 vteřin, Plsek, si na to mě zaujmout, jo? Čete? Je na čase to dohrát. Je na čase se konečně zbavit věcí, která mě tady trýzdí už rok. Já aspoň myslím. Mám ve svém životě Mafie 1 HP, takže musím jít dřív dodělat Elden Ring, abych měl čas na tohle. Dneska to konečně dokončíme. Já jsem se nevytočil okolo týdne, do píče. Tak, co z toho to bude? Na to zase vyser, na tady tohleto. Ale OK, jo, chceš prostě ty odběry, chápu. Já to fakt prdím. Jo, OK, dobrý. Dobrý to... Kouknu se na to po streamu. Jo, na streamu to nedám. Na streamu to nedám, tady tohleto. Na streamu tady tohle vypípávání, to je tak strašně starý. To snad už nedělají ani moderní televize, tady tohleto. To je tak strašně... otravný pro uši. Teďka už se dělá to, když se tam... Takový ten trigger sound effect se dává místo toho. Ve výkřiku je to taky. Co jakože když něco... Ve výkřiku, když řekne něco sprostě, tak je to tam vypípaný takhle, jo. Tak jestli to tam je, tak určitě nějak jako potichu. A to si musíš dát bacha. Diablo 4 opening sběratelky lomeno Collector's Edition. Já si musím zkontrolovat ten, to audio. Já si na to fakt musím kouknout. Mně přijde, že to audio je takový... od té doby, co jsem tady dole ve sklepě, takový horší. Děláš až moc vtipů o bestialitě. No a? No. Tak, se šestbym se to vyřídím, samozřejmě to míme roku. Máš ten plugin? Ještě ne, ještě ho nemám. A máme tak akorát čas na to.